No a nás už teď čeká zřejmě jedno z nejzajímavějších vystoupení, jedna z nejzajímavějších ukázek letošní Virtual Airshow, virtuálních legend nebes s názvem Formation of the Future. Jednoho účastníka téhleté dvojice jste právě teď mohli vidět. Jedná se o letoun JAS 39C Gripen, který bude pro nás tady dnes pilotovat zkušený virtuální pilot Jakub Štrobl. No a tady už na začátku dráhy čeká ten druhý. Letoun Lockheed F-35 Lightning II. Právě teď zvedl do vzduchu pilot, kterého už jsme dnes mohli vidět, a to při pilotáži virtuálního Dream Vipera, to znamená onoho letounu F-16 Viper belgického letectva, který vystupoval hned na začátku dnešního programu. No já asi při této příležitosti prozradím na Noah Snowse, jak se tenhle ten pilot jmenuje, přičemž tedy Snowse je jeho volací znak, že on je vlastně velice platným členem přípravného týmu dnešního leteckého dne, dnešních virtuálních legend nebes. No a co nás tedy v této ukázce očekává? Je to ukázka, která by měla virtuálně předvést současnost i budoucnost českého letectva, protože se v ní představí právě jak letoun, který je aktuálně ve výzbroji armády České republiky, tedy švédský JAS 39C Gripen, tak i virtuálně ten, který ho jednou v blízké budoucnosti nahradí, tedy F-35 Lightning II. Tady už máme oba letouny pěkně ve formaci nad plochou našeho letiště. Jedná se o skutečně unikátní formaci. Během toho dnešního představení nám piloti předvedou série průletů, která propojí jak ten elegantní štíhlý design Gripenu, tak nám ukáže i futuristickou technologii a tvary stíhače, který patří do kategorie stealth letounů a který, jak už tady zaznělo, v blízké budoucnosti jednou nahradí právě Gripeny armády České republiky. Krásně můžeme vidět vlastně i všechny ty konstrukční rozdíly v pojetí vlastně těchto dvou letounů, které jsou dané vlastně tou rozdílnou technologií stealth, která je použita u letounu F-35 Lightning II. F-35A Lightning nese primárně svoji výzbroj ve zbraňových šachtách, které jsou ukryty vlastně v tom na první pohled zavalitém trupu. Se na první pohled tyhle letouny odlišují nejen od těch krásných štíhlých Gripenů, ale i od některých dalších letounů té čtvrté nebo čtvrté a půl té generace, které jsou ve výzbroji většiny letectev v současné době. Ale F-35 je to, co čeká v budoucnosti celou řadu evropských vojenských letectev. A
samozřejmě i letectvo české. No a prostředí leteckého simulátoru PCS nám umožňuje právě tenhle jedinečný zážitek žít si z pohodlí domova, společné vystoupení, které zatím by nebylo na reálném nebi možné, a porovnat tedy a vychutnat si oba dva letouny představující současnost a budoucnost letectva armády České republiky. Když jsme hovořili o pilotovi Lightningu, no a Snouzovi, tak určitě si musíme připomenout i českého pilota Jakuba Štrobla, který nám dnes představí se ještě jednou, a to v rámci ukázky českého Virtual Display Gripen týmu. Tak, teď následoval rozchod a v části tohohle vystoupení budeme mít možnost si prohlédnout dva zmíněné letouny při jejich solo vystoupení. Nejprve tedy F-35 a Lightning II, pilotovaný dnes ve své virtuální podobě pilotem silacím znakem Snouze. Jste měli štěstí a mohli jste vidět skutečnou F-35 při nějakém reálném leteckém dnu, tak určitě zjistíte, že Noah nám dnes tady předvádí tu 35 skutečně velice reálně. Představení 35 se zatím odbývají v takovém poměrně velice decentním ruchu. No také ten bojový letoun by neměl převahu ve vzduchu uplatnit i nějaké obrovské agilitě. Ale především díky svým zbraňovým systémům umožňujícím vyhledávat a ničit protivníky za hranicí přímé viditelnosti. Tentokrát nám Noah předvádí otevřené zbraňové šachty letounu F-35, tak o nich už byla řeč. V nich si právě Lightningy nosí primárně svou zbraňovou výzbroj, tak aby zůstaly čisté tvary letounu zachovány a zůstaly i ony schopnosti neviditelných strojů. Lockheed Martin F-35 Lightning II je americký bojový letoun, který vznikl jako výsledek programu Joint Strike Fighter. Útočný stíhač
No a zadání tohoto programu mu právě dalo do vínku to, že na základě tohoto programu vznikla konstrukce, která primárně má za cíl uspokojit potřeby různých složek, především amerického letectva, námořnictva a také námořní pěchoty. Díky tomu se tyhle stroje mohou vyrábět ve velkých sériích. No a účelem toho všeho bylo vlastně snížit cenu tohoto zbraňového systému. Nakolik se to povedlo, si necháme posoudit jiné, ale v každém případě se jedná o stroje, které představují absolutní špičku současné vojenské techniky. Díky svým mimořádným schopnostem by pak měly tyhle stroje nahradit víceméně v americkém letectvu celou řadu různých typů, ať už to jsou bitevní letouny A-10 Thunderbolt nebo stíhací a útočné F-16 Fighting Falcon, po případě letouny AV-8B Harrier. No a současně také dát letectvům, které budou mít letouny F-35 ve výzbroji, schopnosti všech těchto letounů. Tak a mezi tím nám už pilot Noah Snowes přivedl F-35A Lightning II zpátky na letiště. Měli jsme tady možnost u virtuálního prostředí simulátoru DCS vychutnat si tento letoun ve zbarvení makety, která byla představena na dnech NATO, tak jak nám tento letoun se stane v následujícím období výzbrojí letectva armády České republiky. No ale ještě stále máme ve vzduchu ten druhý letoun tohoto unikátního uskupení, tedy JAS 39C Gripen, který nám pilotuje při dnešním virtuálním leteckém dnu, při virtuálních legendách nebes Jakub Štrobl. Tato ukázka s názvem Formation of the Future nám tedy umožnila vychutnat si na virtuálním nebi tuhletu unikátní dvojici letounů představující současnost i budoucnost letectva armády České republiky. Tak už nám vysunul podvozek a blíží se se svým Gripenem zpátky do prostoru letiště, aby ukončil tuto mimořádně zajímavou ukázku obou bojových letounů. Tak Jakub Štrobl už je na zemi i se svým letounem JAS 39C Gripen. No a nás čeká za několik okamžiků poslední vystoupení druhého bloku dnešního leteckého dne, ve kterém budeme moci vychutnat vrtulníkovou techniku našich severních sousedů. Představí se nám virtuální vrtulník Mi-17 armády polského souseda.